pokud jste si všimli, že parkuju někde jinde, tak to je kvůli tomu, že se tady řeší ty odpady, máme vykopanou celou zahradu, budou se tam měnit trubky a tak, takže musím parkovat někde trochu jinde a teď ještě musím nalepit dálniční známku. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, začíná nám pracovní týden, pro někoho školní teda, a takže já se rozjedu zase nějaký videa, teď jsem si dal takovou další pauzu, no to je jedno. Dneska nás čeká povídání politický zase, o Pirátech a o jejich PR a taková jako konspirační teorie trochu. Tak jo, tak jdem na to. Tak jako u minulého videa, tady vítám spoustu nových odběratelů, teda pokud se na tohle video budete dívat, jo, oni to zase vždycky všichni naklikají a pak ty views nevyrostou o tolik, jo, ale tak uvidíme. To minulý video, který jsem točil v zápětí po Majkovi, tak mělo docela dost lídnutí, tak to bylo fajn. Tak uvidíme, co tohle je, to politika. A to je takový úvod, jo, krátkej, tak se nezlobte. Protože já jsem si říkal, že je kusenice mrtvé. Já jsem si říkal, tyhle, co teď vlastně jako točit. Mě to tak jako zaskočilo, těch 1120 subs. Že jsem si říkal, že bych jako, že to je nějaká jako změna, nebo něco, nevím, speciál za 1000 odběratelů. Ale to je takový fofer, že vlastně se asi nic nezmění. Takže já bych to všechno narovnal na tu správnou linii, tak točím politický video, protože to je točím relativně často, takže pokud jste si to ještě nevšimli vy nový, nekoukli jste se na moje jiný videa, tak si to všimnete teď. Ale točím jiný videa, nejlepší je se kouknout do seznamu videí, tam to uvidíte. A hlavně jak točím často, tak můžete počkat na nějaký video, co vás bude zajímat a ten odběr takhle využít. Tak jo. Vrhneme se na ty Piráty. Ještě to uvedu trošku jinak. Můj věrný fanoušek Petr Pavel, takový konspirační teoretik, tak on mě nedávno vlastně vysvětlil, nebo mě obvinil, že jsem taky konspirátor, že taky dělám konspirační teorie, což je klasická taktika, jakoby taky taková manipulační, jak vlastně toho druhýho v té diskuzi stáhnete jakoby na tu svoji úroveň a tím vlastně legitimizujete ten svůj přístup. A to je jedno. Protože jak se teďka dělou jakoby různý věci kolem Pirátů a Pirátské strany, tak mě to tak jako se spojilo do takové jakoby konspirační teorie. Jo. A ona to může být plná kravina, ale tyhle já nevím, fakt nevím, jako je to fakt zajímavý, jo. No jen si to řekneme, protože já nebudu chodit kolem horký kaše, protože titulek to stejně jako prozradil a náhledovka, jo. Ale prostě teď, co se dělou kolem nich takový ty pseudoaféry, tak mě to napadlo, že to je prostě jakoby takový jejich PR, jo, že to je prostě taktika. Protože proč? O tom je toto video, že si to jakoby řekneme a můžeme potom pak se pobavit v komentářích. Ivan Bartoš se kolikrát vyjádřil, třeba na adresu Babiše, že obdivuje vlastně jeho PR a marketing, že prostě na to nikdo nemá, nebo obdivuje. Že prostě to dělá Babiš nejlíp. A že na nikdo nemá. A že samozřejmě asi je to potřeba takhle dělat. A ty Piráti jsou v mnoha směrech jako profíci, co se týče tý politiky, dá se říct, jo, i když je hodně lidí obvinují, že jsou naivní a tohle a tamhle a to se ještě o tom pobavíme u Pexy. Jo, ale prostě taky dělali ten marketing dobře a pomáhali jim ten Horák a tak. Takže jako vědějí jak na to. Takže si říkám, jako oni teda oni dělají taktiku, aby do toho prostoru, toho mediálního, aby jakoby prorazili. Protože oni makají, jo, a Babiš maká a SPD jsem se dozvěděl, že taky maká. Jo, ale to je to, jako se moc jako nedozvíš, protože ty novináři o tom zas tak moc nepíšou. Jo, když na Facebooku sleduješ Piráty, Babiše, Okamuru, tak ti ty zprávy chodí a víš, jako, že chystají nějaký zákony a tohle a já ty Piráty sleduju, takže vím, že tohle dělají. Jenže to není ono, že jo? Tohle je v té bublině těch pirátských voličů, tam si udržujou jakoby ten brand, že jako teda makaj, ale oni potřebujou jakoby rozšiřovat ten elektorát, potřebujou jakoby oslovit ty lidi mimo ty svoje fanoušky, to znamená, musí jít přes klasický média, ty o nich musí psát a jak o nich budou psát, když prostě ty novináři tu standardní politickou agendu prostě nerozebírají. No jsou potřeba nějaký kausy, že jo? No a začneme tou ruskou ambasádou, jo? O tom jsem vytočil taky video, speciální. Myslím, že tak můžete mrknout. Kdy jsem obhajoval, jako, proč to nikomu nevadí vlastně. Tak tady je náhledovka, když už o tom mluvím, měl bych dělat tu svoji produkci trochu kvalitněji, když jsem ten velký YouTuber. To je asi jakoby to nejviditelnější, no já nevím, jo. Protože prostě
oni jdou na tu ruskou ambasádu a vědí, že to je prostě kontroverzní a tak to museli vědět. Hele, buď jsou úplně blbí, jo, ve všech těch třech aférách, o kterých budu mluvit, anebo prostě je zatím jako nějaký trošku, jo, něco jako tam je vymyšlený, jo. Protože když jdou na tu ruskou ambasádu, tak buď jsou úplně blbí, že jako vědí, že to je kontroverzní, prostě ještě tam je Zeman, prostě nejedlej tam byl bez tak. A všichni tyhle ty špatný, jako. A oni se ještě vyfotí na Facebook, Instagram s jídlem vysmátý a tak a ruská ambasáda, jako to je úplně tak, takový přešlap totální, jo, že prostě, že buď jsou fakt úplně blbí, anebo prostě to je taktika, protože se o tom najednou začal všude psát. A ten Peksa, když pak šel do toho DVTV, tak ty obhajoval jakoby ty kroky, ale jediný, co řekl a přiznal hned na ferovku, ta fotka. To je nějaký podprahový něco, nevím, no. Že ta fotka, že to byla jako hloupost, že to neměli dělat a že za to se omlouvá a tak, jo. Takže on vlastně jakoby hned zaukočil na ten prohřešek viditelný, který to celý jakoby spustil. A pak měl možnost 20 minut vysvětlovat ty svý postoje, jo. A pak se potom ještě prostě pár dní psalo. Jo, že tam takhle šli a ukázali se, že to jsou, a mohli říct, my děláme tu pragmatickou politiku, nebo tu, že jsme konstruktivní opozice a bavíme se všema, že jo. A v tomhle duchu jsem já to i obhajoval, jo. Tak, takže Peksa. Pak co druhý přišla, co zmíním, ono jich bylo víc, já si nejsem jistý. Pak ten Michálek něco někde vykřikne, ale tam si myslím, že to moc plán není, to on takový je. No ale teďka Zetkeš, že jo, a ten Vymazal se jmenuje, já jsem si musel na memoru. Pixa, Pekal a Vymazal. Teďka jak těžil ten Zetkeš, ne, ten jakoby propálil tu 1000 korun za elektřinu a že se tím topil, tyhle, to je taky úplně čtyřoučká aféra. To zase o tom se psalo určitě všude, v Blesku všude, protože to je strašná sranda, že Piráti prostě takhle těží bitcoiny a že se tím topí, to je prostě tak absurdní historka. Ale hnedka, jako by přišlo vysvětlení a jo, jsem blbej, neměl jsem to takhle dělat. Ještě jsem se tím topil, jo, protože tam teda byla zima, je mi blbý to jak říkat. Jo, nejlepší je, že teďka hodně, když jsem viděl jako kritiku na to, tak lidi říkají, co to je za debilní výmluvu, že se tím topil. Ale to nebyla ta výmluva, že jo, on prostě jen to tam dodal, no dobře, ale jako nemusel to teda říkat. Jo, ale že se omluvil a že teda jakoby poslal ty peníze na nějaký ty ty kuchařky bezdomova, jo. A že jakoby vypočítal ten standardní, ten kurz nejvyšší, co by mohl být nějaký 4000, protože jinak spálal asi litra, jako úplně nic, jo. Úplně žádný peníze to nebyly, vždycky ty titulky byly, že prostě vysoký účet za elektřinu, ale jo. To se divím, že na to vůbec přišli, když to byly jen litra asi navíc, jako. Takže to hned pošle na nějaký ty kuchařky bezdomova. A hned tam vytáhl v té omluvě tu svoji švagrovou, o tom se vůbec nepsalo. Jo, nebo já jsem to nepostřehl, ale že teda jakoby má asistentku nějakou svou švagrovou, tak hnedka. Jo, a taky k tým švagrový, tak tam prošla výběrovým řízením, ale aby to bylo jako košer, tak já ji budu platit ze svých peněz, což jsem nějak nepochopil, protože, no, dobrý, do toho nebudu mu zaprušovat. Protože on přece má ty náhrady na svoje asistentky, no, tak nevím. Možná v rámci pirátské strany, no, to je jedno, nevím. Takže hnedka tohle tam jako vysvětlí. A hned tam i bylo v tom jeho té omluvě bylo dodaný, že prostě tím spíš se teď musí zaměřit na to, aby pořádně jako makal v té sněmovně. A hned tam dodal, že jakoby řeší nějaký zákon, aby jsme nebyli tolik sledovaný prostě kamerama nebo něčím takovým, ochrana osobních údajů a tohle, jo. Takže hned tam zase dodal ze střípek té agendy něco jako Peksa s těma rusákama, že hned jakoby prezentoval tu pirátskou strategii, jak to dělají, tak tady hnedka mu taky, že makaj. A ještě když jsem čet článek na aktuálně.cz, který úplně pro pirátský asi nejsou, to jsem ještě úplně nerozkódoval, ještě jsou tam krátce, tak tam jenom přihodili, že on je jakoby hodně, že chodí na všechny ty hlasování, že má asi 86% účast, jo. Takže tak hned tam zdůraznili, že maká, takže ještě tomu ty novináři pomohli, že. A ještě to byla reklama na Zcash, na jednu z mnoha virtuálních měn. A vsadím se, že teď najednou spousta lidí začala těšit Zcash, jo, a přitom jich je prostě 50 nebo kolik, jo. Takže to ještě mohla být jakoby nějaký ten placená propagace, jak na YouTube dělá někdo, já ne, teda, zatím mě nikdo neoslovil. Tak, a třetí teďka aférka je s tím SISem, s tím vyznamenáním, jo. Tady ta je nejméně jakoby ložená, že by to mohlo být nějaká taková ta jako taktika, protože jak to pak vysvětloval ten Pikal, že prostě nemá ty znalosti, je zvládej kluk, no. A že v těch materiálech, co dostali k tím vyznamenáním, že tam nebylo nic, co by mu u něj vyvolalo podezření,
tak ho prostě jako navrhli, ale až pak zjistil tím backlashem, co jsou kluci vracet média a jiný ty lidi, politici, že vlastně to je asi nějaký průšvih, že jo. A najednou on je prostě v řadě s tou hlasovací trojkoalicí SPD, komunisti, Babiš, tak ještě Piráti, že jo. A teď v Respektu tomu píšou, až Piráti a všichni najednou, a Piráti jim taky dali hlas, jo. A Pikal hnedka se začali objevovat ty jeho hlášky, že to teda on podělal, čím ho posral, že to jsem viděl někdy titulej. A že prostě to jde všechno za ním, že on to teda doporučil a že prostě teda to je špatně. A hnedka zase říkal, že pošle někam nějaký prachy, že jo. Jo, že něco, že pošle na to, na studium těch totalitních režimů a tak, jo, že hned někam pošle prachy. To ty Piráti jaký dělají, že hned začnou někam posílat ty své platy, jo, protože přece mají tu agendu, že chtějí stáhnout ty platy za tu kumulaci funkcí, jo, to je zase ta jejich, jakoby tady jejich program a ty Piráti si chovají prostě zase podle toho svého programu. Takže tady podle mě už to byl trošku jako zachraňovací takový krizový management, jo, u toho Pikala, ale prostě zase to úplně přetočili na tu správnou linku, jo. I kdyby se tam to, i kdyby ty předtím věci byly prostě jakoby fakt průšvihy, že se staly reálně, protože jsou prostě ty Piráti naivní a blbí, tak to minimálně velmi dobře jakoby zachránili. Ale vůbec bych se nedivil, kdyby prostě zatím mohla být nějaká taktika, protože jak se jinak dostat do těch médií, jinak ty média o vás prostě nepíšou. Piráti další dělají asi pravidelné tiskovky před dalším jednáním sněmovny. Jo, ale to zase vidíte jenom na pirátském Facebooku, nikde jinde to prostě není. Leda, když se tam leda, pak musí udělat nějakou kuchařku, jo, jak mluvit zahraničí, jak mluvit s Babišem, jo, že aby to zase jako ty média, novináři se toho chytli. Jo, protože to je jiný, co zajímá novináře i lidi, prostě taková je čtenost. Co jsem chtěl říct, jo, ještě u toho Vymazala, že prostě, když teda těžil ty bitcoiny, nebo ty Zcashe, tak zase všichni i říkali, že to jsou přece Piráti, že jo, tak to není divu, že ten Pirát teda těžil, teď to k ním jako sedí, to jsou ty stahovači z internetu a tyhle ty geekové, takže prostě to zase jako zapadlo do toho obrázku, jo. A to jsem tak vypozoroval, to zase mi můžete napsat do komentářů, vy voliči Pirátů, jakoby, že těm, ty, co je volej, tak ty vím, tohle úplně krásně odpustí, protože to jsou úplný pro křešky, jako to je úplný kulový, jo. Ale prostě tímhletím zaprýdou do těch médií a zároveň můžou oslovit i další voliče. Tím tou cestou na ruskou ambasádu můžou k sobě přitáhnout trošku nějakých prostě těch proruských. Nebo takových těch, co tak jako lavírou, nebo těch neutrálních, co chtějí Rusko i Ameriku, jo. Těšením Zcashe to jenom podpořil tu svoje agendu, jo. To je takový jakoby standardní jako mediální šum. A tady s tím Pikalem taky, no, takže jako to zase, to nejvíc tam se to zatím ta ruská ambasáda do takového jakoby překročení ty svý publiky, no. Tak jo, tak co myslíte? Jsou Piráti blbí, naivní a akorát hasej požáry, anebo jako je to nějaká mediální PR taktika, co? Aby se dostali do mediálního prostoru. Já nevím, každopádně tímhle prismatem to budu teďka sledovat a uvidíme, co se bude dít dál. Každopádně v tom, jak na to reagujou a tak jsou jakoby v tom sympatický, jo. Že prostě politik přizná chybu, jako udělá ten Pikal, jo. Že přímo řekne, hele, ty tady už je zácpa, jo. Nějaký zúžení. Jo, ale že hnedka řekne, že prostě já jsem to podělal, je to všechno za mnou, ty jo, tohle ty politici vůbec neříkají, jo. To je fakt jako, kvůli tomu mě strašně baví, jo. Ať prostě bořej advokátní tajemství a já nevím, co všechno schvaluje referendum a hlasují s Okamurou někdy. To mě prostě vlastně nevadí, že jo? Protože to jsou takový virtuální problémy všechno. Mě jde o tu kultivaci té politiky a tak a to je viditelně něco, co se jim daří, si myslím. Aspoň v nějakým ohledu. Aspoň pro někoho, pro mě, no, tak pro vás ne, třeba. Tak jo, to by bylo všechno. Pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík. Do komentářů mi napište, to už jsem vám říkal, co si o tom myslíte. A uvidíme se u dalšího videa, který, kdo ví, kdy bude, o čem bude a jak bude dobrý, no, co jsou vždycky takový dobrý. To, tak jo. Tak se mějte a čau. Ty vole, to je vedro. Je vidět, jak jsem spocenej? No nic. Než přijdem úplně k outru, tak mám ještě tady takový epilog. Takový vzkaz pro vás. Doufám, že jste to celý teda brali trošku s nadsázkou. Protože jako, že by to bylo PR, to asi fakt jako není moc reálný. Dobrý je rozhovor teďka, který jsem ještě odpoledne zkoukl na Seznam zprávy, Šídlo versus Ferenčík, nebo jak se jmenuje, jo, Ferenčík.
kde to přesně řešili, ty jich přišla pivo od té doby, co vládnou a tak, a co na to říkají, a řešili tam i teď ty letce ještě, jak ještě ten Pikal tam dodal někde na Facebooku. Tak to je dost dobrý rozhovor, Ferenčík tam mluví dobře, i používá slova jako, že něco dementní, debilní a tak. Řešili tam všechny ty aféry, které já jsem tady řešil, takže to je dobrý doplnění tomu, co jsem já říkal, takže link na to máte v popisku. Tak jo, to už je opravdu všechno, teď už zbývá jenom outro. Tak čus. Promiň, Mončo, chtěla z Technoparty, ale do tohohle počasí se víc hodí Ghost of 313.